Ahoj, zdravím všechny sběratelé, vítejte na kanále Absolute Card Collector. Já jsem Matěj Dobřský a vítám vás u svého osobního pořadu středečního Show and Tell. A v Show and Tell si vám ukazuji karty, které mi přišly nebo které mám ve sbírce. A dneska tu máme poslední čtvrtou část mé velké zásilky z Checkout My Cards, která mi přišla na začátku prosince. Takže jsem to rozdělil na 4 videa a dnes to zakončujeme. Začneme zase hokej, mám tam třikrát Evana Bouchard, jak můžete vidět na první kartě, a pak tam mám baseball, takže se na to opustíme. Začneme nádhernou rookie kartou z Isaac Sub-Zero, tenhle ročník se mi líbí opravdu náramně, ten efekt je kdyby těch kapek. No, tady ty video docela levně, myslím, že to je kolem $2, je to 999. Co mám ale za ní je paralelní varianta a do 24 kusů. Tohle je konkrétně 11 z 24, ten efekt není tak krásný, ale karta je superová, zlatá. A to už vyšlo na nějakých $12. Takže pro mě zase velká paráda to je, že se má fotografii z Global Series, která se hrála v Göteborgu ve Švédsku, na tom zápase jsem byl, takže většina Bouchardových roky karet má fotky z toho zápasu, což má pro mě ještě takovou přidanou hodnotu, takže doufám, že se Ivan prosadí. Dokonce teďka hrál ve Švédsku, asi se mu tam líbilo. Tak a třetí je ze série Upper Deck Series 2 a je to Rookie Insert Fluorescence. Do 158, mě už nějaký $3-4. Nádherná karta. Tak a přecházíme na baseball. Můj dosavadní sbírku Boucharda si můžete prohlídnout na Absolutu. Odkaz najdete pod videem. Můžete si tam prohlídnout album, které mám poskládané. Tyhle tři tam přidám dnes nebo zítra. Takže jdeme na baseball. Tam začínám, mám jenom refraktorky a začínám Albertem Pujolsem. Jsou to vlastně Top Scrum a z ročníku 2018. Vlastně jsem otvíral series z tohle ročníku, myslím, že jste mohli vidět nějaký 2-3 breaky zpátky. A tady máme chrom variantu ještě ve variantě refraktor. Albert Pujols, jeho refraktorek z baseballu mám nejvíce a asi zatím můj oblíbenější hráč, dvojnásobný vítěz World Series, trojnásobný MVP. A tahle karta stála dolar. No, takže furt nechápu ty ceny, protože až se podíváme na hráče, protože ty, kteří byli dražší a ještě toho tolik nevyhráli. Takže Albert Pujols, legenda, ještě hrající legenda, doufejme, že si ještě jednu sezonu dá. Tak myslím, že je to nějaká 7. a 8. moje refraktorka Alberta. Tak tady je nadějný talent Juan Soto, je to Top's Finest, myslím, že 2019. A ve variantě refraktor tedy, Top's Finest jsou překvapivě levnější než Top's Chrome, i když kolikrát mi přijdou pevnější, takový kvalitnější, tohle je parádní záběr. A to mě vyšlo nějaké $4. Juan Soto, nadějný hráč, ale už má jednu World Series Nationals vyhranou. Tak a teď nás čeká asi největší jméno aktuální v baseballu, už jsme si taky pár jeho karet ukazovali. Je to spoluhráč Pujolse Mike Trout, taky trojnásobný MVP, ale na World Series ještě nedosáhl. Nicméně jeho kartičky jsou ty nejdražší v celém sportovním světě, není to jen baseball, ale myslím, že jeho karty jsou nejdražší vůbec. A tyhle refraktorky se mi podařilo, Bowman's Best to jsou. Mám tam ještě jednu, se mi podařilo sehnat po $5, $5-6 v nějakých slevách a podobně, takže jsem za to docela rád, ty Bowman's Best jsou levnější opět než Top's Chrome a podobně. Takže to je do ročníku 2017, tady máme 2018, myslím. Krásné karty, Bowman's Best. Tak teď přejdeme k jinému týmu a k legendám baseballu. Několika násobným vítězům World Series a jako první je Mariano Rivera,
je to vlastně nadhazovač. Nadhazovač Yankees, dlouholetý nadhazovač, vyhrál několik titulů, nevím, jestli 4 nebo 5 World Series s Yankees a proslavil se tím, že vlastně zakončoval ty zápasy, chodil jako finisher, i kdyby z těch nadhazovačí na poslední jednu, dvě směny. A tak hodně se proslavil, že pro milovníky baseball určitě známe jméno. Moc se mi líbí tady ten záběr. Je to Top Chrome 2013. A tahle vyšla nějaký 4-5 dolarů. Krásná karta. No, zakončíme tu nejdražší kartou. A co mám, co se týče téhle části, a je to stará Top's Finest, ty se velice špatně schání ve verzi Refractor. A je to Insert All Stars. A je na ní, není na ní nikdo jiný než Derek Jeter. Myslím, že to 98. rok. Ne, tak 2001 dokonce, tak je to malinko novější. A ještě na tom je Ken Griffey Jr., Barry Bonds, Sammy Sousa, Mark McGwire, sama zajímavá jména. Bohužel hodně spjatá s dopingem, Derek Jeter. Toho se to netýká, nebo aspoň o tom nevíme. A tato karta mě vyšla na nějakých 13 dolarů, byl jsem hodně zvědavý, bude vypadat naživo a hodně se mi líbí. A docela přemýšlím, že třeba Barryho Bonce nebo Griffeyho Jr., ten je hodně drahý. Uvidíme, jestli se mi podaří sehnat. Takže tak, to bychom měli baseball a já budu doufat, že mi dorazí nějaké nové karty. A mělo by už to být hlavně o hokej, protože z ostatních sportů nic nečekám. Mám odloženo na checkoutu, tak uvidíme, jestli se mi stihne. Když si zase nechám poslat další zásilku, to je ode mě vše, budu se na vás těšit příští týden, mějte se fajn, ahoj.